Takže čau, asi jak už jste si podle názvu zjistili, tak tohle bude tutoriál, jak z jednoho skidu si vzít hlavičku a přidělat za druhý. Potřebujete tomu tady, když to děláte v 3DS Maxu, tak kam skript, to si dá, když tak dám do popisku. A vlastně, když si tady vytvořete to DFF, jo, tak tady si zakliknete to Ačko, PNGčko, že pak na to můžete, že pak můžete otexturovat PNG obrázkama. Tady dejte import DFF, tady jsem si připravil Trevorka. S něho si vezmeme tělíčko, jo. On se tady načte teď, doufám, tak. Tak a teď, jsem tady jakože plácnal, že to jo, tak. Takhle označíme, dáme rotaci a za F12 mu dáme 90 stupňů, teda musíme jet do záporného, tak dáme minus 90, takže teď ho máme krásně odpočelýho a my vlastně nejdřív strhneme tu hlavičku, aby jsme pak mohli do něj nasadit novou. Takže si ho tak krásně označíme celou hlavičku. Tady se nám teď ty hovna okolo toho ty odstraníme, stačí zase. Takhle nějak, jo. Tak. Takže když to takhle celý označíme, dáme delete. Úplně easy, ne? A ještě nějaký zbytek tady. Tak. Ještě tady něco jenom. Dobrý. Pardon. Trošku řve. Takže teď máme hlavičku dole, označíme si skin a dáme ho trošku na stranu, aby jsme si se mohli naimportovat skin, ze kterého si vezmeme jenom hlavu, takže to sami uděláme, zase si pak jenom odstraníme všechno, kromě hlavy, třeba do strany 3, pak dáme zase plus 3 a budeme ho mít v prostředku. Tak tady zase máme to stejně zaškrtlý, takže tohle týpka jako drsný a strašně, ne? Drsný jak dlažební kostka, takže tohle si zase otočíme malinko, jako aby se nám z toho nemutalo moc hlava. Tak teď tady máme, nahrávám dobrý, takový dobrý keci a ještě abych to nenahrál, to by bylo v prdeli. Ha, kapa. Takže vlastně mi potřebuje jenom hlavu, takže si označíme všechno a tam odklikneme takhle hlavu. Tohle to ale chci můžu zase odstranit. Tak. Tady jo, ještě on má nějaký vnitřní guby, tak to taky víš tak. Ještě tady to může. Tak, až to označte. Aby zase označil, tak dáme dělí zase, že ještě tady musíme odstranit tu, když si odklikneme, vždycky musíme ho selektujeme. Tady těma, když chceme odstranit ty největší části, teda označit, ne odstranit. To odstraníme následně, ale tak to už je jedno. Tady jsme si označili celý skin, dáme odklikneme hlavu a dáme ho pryč. Máme hlavu. No sorry, asi moc dobře nevidíte, jak to mám to. Pohoda, že? Tady si ten anchor point převedem do prostředka, tady jak to dělám, takhle no. Pohoda, to jsou takové základy, které se docela rychle naučíte. Já tady jenom, abyste viděli, jak se riguje ta hlava na to tělo. A pak jak rozpohybujete tu hubu a když tak ještě obočí, no. To pak udělám jenom mechanicky, nejdřív jakože jak se to dělá, pak když tak dám timelapse, protože to je timelapse, protože to je skurveně zdlouhavý a bylo bych tady 2 hodiny asi. Aby to mělo nějakých 10 minut, 15 to video, no. Tutoriály jsou docela na hovno, když jsou dlouhý. Kecá se tam o sračkách, že tak už dělej něco do píči.
Nevím, tak si tam teda to tělo, no. Tady, minus 3. Tak, tu hlavu tam teď musíme trošku líp napasovat. A pak to atačnem na to tělo. Tady vidíme, že nám tam chybí kus krku ještě. Lepší, když ta hlava má ještě kousek těla u sebe, tak to tam krásně pak pasuje, ale bohužel tady to musíme opravit tak, že si to trošku uděláme vejš. A můžeme to tam klidně nechat, aby jsme viděli, jak na to tam pak pasuje. No, dobré, dobré. Asi dáme víc dozadu. Tak. A tady si to editneme. Že si vlastně označíme všechny ty bodíky a podle těch to posuneme, aby jsme to vyfitnuli ten krk, jo. Tady si to třeba vyskylneme trochu, jo. A tak podobně, no. Takže jsme si to trošku doupravili, tady nevadí, že označujete i to tělo, ono to je označený na to hlavě, protože to je ještě oddělený od sebe. A teď vlastně bude, uděláme to, že to konečně k tomu přiděláme, tu hlavu k tomu tělu, takže si označíme zase tohleto, elementy, mesh, elementy, dáme attach. Klikneme na tu hlavu, ale ještě než to uděláme, tak si označíme hlavu. Musíte vždycky všechno odkliknout, než budete označovat jinou část. Když máte tohle, tak tohle nezakliknete. To je právě to, že když právě děláte s těma partiklama, tak se vám neoznačí tělo vlastně. No. Partiklama, tyjo, vertexama, vrcholama. Takže si to musíme všechno označit. Tady si označíme hlavu. Vlastně nemusím tohle, tohle máme. A tady to máme krásně vyfitlý, že tam bychom se pak těžko zase trefovali, kdybychom to tady zvedli. Pak zase takhle ručně dolů, tak si to radši zase uděláme přesně přes čísla. Takže zetko o půlku nahoru. A tady vlastně teď to teprve tačneme. Dáme mesh. Ozdočíme elementy, dáme attach, pardon. Teď klikneme na hlavu, tohle je v pohodě, OK. Tak a teď už můžeme konečně rigovat, aby nám to všechno pak ty pohyby navazovalo a tak. Teď, když to nemáme riglí, tak vlastně ty kosti nevědějí, co je hlava. Tady si rozevřem ten seznam těch kostí, co tam je. Jak bounu, a když vlastně klikneme na hlavu, tak že jsme nic nenarigovali, takže jako no to bere jako, no to je takový jako že buglí, no to usoudilo, že ta hlava je to nejvíc nahoře asi nebo co, tak jakože tohle hýbe celou hlavou, ale krk není nadefinovaný, tak se otáčí úplně všechno, jo. Takže mi to teď pěkně nariguje. Tady v tom sknu, buď kliknem dvojklik a všechno se nám tady zaklikneme, už můžeme rigovat, ale potřebujeme ještě tady zaškrtnout vertices. Jakože chcem označovat ty vrcholy, nebo co se má ovlivňovat a tak. A začneme hlavou. A jestli najdeme hlavu, tady už vidíme, že to prostě takhle se označovalo, není narigováno, ale prostě to s ní hejbe, no. Už. I don't know why. I'm so stupid. Tak jo, tady to teda označíme. Odlej, klikneme jedna frigid. Tak, máme červenou hetku. To je dobře. A ještě třeba uděláme tady nějak, aby jsme viděli, že to fakt funguje.
Place out. Nice. A ten krk si ještě označíme tady dole. Protože to je součást. Třeba tak to jedna je nejvyšší hodnota, jo, od 0 do 1 vždycky se dostupňuje, takže to by bylo, takhle to bohatě stačí. Jo, tady vidíte, jak na to navazují ty ostatní bouny, krásně. Až na tohle je vždycky nějaký takový buglí, ale to si nevšímejte, to se spraví, když pak urigujete úplně tady ten prostředek toho krku, to pak tady to pak označíte a dáte 0, teď to nejde, protože je to prostě nějaký... Jak to není, jak jsme to teď přesouvali, jak se to buglo trochu, tak... No to, tak to spraví se tak, že se variguje ten zbytek. A teď můžeme vlastně zkoušet, že jsme to vlastně... Teoreticky jsme takhle už vlastně udělali to, co chtěli, jo. Takže už tím můžeme hýbat, jo. Krk prostě tam sedí a už jenom doladíme, aby to bylo plynulý. Dofajnujeme tak, že to prostě jenom pak označujeme, jo. A dáváme nižší hodnoty třeba, no třeba určitě. Ono jak to má hodně polygonů, tak musíte postupně dávat nižší hodnoty. Takže kdyby to bylo méně polygonů, jeden polygon by byl třeba tady a druhý až tady, tak byste tady dali prázdnou, tady plnou a ono by se to mezi tím jakože, no jak to je dálka mezi tím, tak to tolik nevadí, tak se to natáhne docela rovnoměrně, ale mezi těmahle krátkýma vzdálenostma mezi polygonama, tak se to strašně rychle utáhne a vypadá to debilně, takže tady dáme už třeba 0,3. Takže když to takhle fajnizujeme, jo, tak si pak může krásně zkoušet, jak je to teď plynulejší, úplně v pohodě. To udělám takhle, aby jsme viděli ten detail. Špatně. To by celkem ušlo. Ach jo, nestáším, když se posere to otáčení. No, nice. Já si myslím, že dostačující. Takže jsme narigovali krk, což je úplně super. A hlavu, což je taky úplně super. A teď už můžeme zvesela vzít tu hlavu, tady označit tentokrát už přes elementy, protože už to není samostatný objekt. A jebneme si to pěkně. Počkej, my to máme vlastně přes tabulku, takže můžeme, to máme krásně označený, dát tabulku, dát. To jsme měli přesně, jako jsme to předtím se s tím vyplali. Takže teď to máme úplně krásně nasazený. Pasuje to tam jak prdel na hrnec, prostě jak je to krása, no. Nice. Takže teď jdem na to těžší, což je rigging huby a obočí. Je to úplně stejný princip. Jako jsme to dělali s hlavou a krkem hlavně, že jo, že prostě zase označíte ty body, které se mají, na který to má působit ten boun. A teď asi nejvíc využijem na tyhle ty drobnější části. Tady tu druhý okno úplně stačí, dvě okna. Tady máme lepší přehled o těch polygonech, nebo si tady můžeme taky docela pomáhá. A pak v prostoru, když to hledáme v té hubě ty polygony, tak je to dobrý mít takhle omřížkovaný, aby jsme měli docela přehled, takže označíme. Jo, to má tady ještě vnitřek té huby, tak tam dávat bacha, že jo. Tohle vlastně ten dolní čelist, dolní patro v té hubě. Takže jako tady dávat bacha, tady si pomůžeme tímhle okrem.
že tady označíme tu dolní čelist podle toho, jak jdou ty čáry. Tak ještě tady zkusíme něco s tím obočím, jo. No, tady vidíte, že se ty, prostě ty obočí blbnou občas takhle. A vytvoří tady úplně nesmyslný obody, jo. Takže to pak jednoduše vemete, tady oškrtnete, tak. A je to, i když teď jsme, jo, teď jsme to možná... No, to se pak zase musíte zase kliknout tu hubu a opravit to, no. Aby to pak mělo být už v pohodě, jo. Takže ono se to vždycky takhle zblázní trošku ty obotička, ale... No, nice. Ty citlivosti můžete fakt nastavit detailně jak svině. To samý s druhým obočím. Teď to prostě označíme jako normální klasický skin, jo. Možná nevím. Asi je lepší všechno dát do normálu. Než to mít z toho otáčení s kurvením. Než to mít všechno povotvíranýho do kořánu, ale by mu to nafoukalo. Tam vlít nějaký pero. Takhle to cca zavřem. Pa to OK, no. Jediný, co teď vlastně už zbývá, když to takhle všechno dokončíte, tak ten zase... Už ho máme otevřený. Tady, když je prostě jenom na něj klikneme. Tak já to vložím, aby se někdo neposral. Tak a potom pak bát tady ty modely a s tím ty TXDčka. A máte tady TXDčka jednoho modelu, tak do toho musíte nahrát TXDčko, vlastně PNGčko té hlavy z toho druhého modelu, abyste tam, aby se mu texturovala v té hře, jo, prostě. Teď hledám, kde je ta podělaná hlava. Jo, tady máme ještě texturu ze zubů, jo, jsem to musel vzít z jiný, ty zuby jsem vzal z jinýho modelu zase. Takže teď hledám tu hlavu, kde je. Jo, to je ona, expert. PNG. A jestli to dáme na plochu, jo, a ještě ty zuby teda. Jo, ještě oko. Zubičky. Give me a head. Tady jsme to receivli a teď to tady prostě do toho jemném a tady ten. Nope, ne to máme na ploše. Pohoda, neřešit nic. Tady, když tam nemáte, jsme vlastně tomu Trevorkovi utrhli hlavičku, tak to můžete klidně odstranit, jo, tam už tam nemá co dělat. V té textuře možná, že to zabírá akorát zbytečně tam místo, to je jedno asi. No, to je tak náročná hra, že to moc nevadí, takže prostě tam vložíme všechny ty podělené části. Tak,
čím větší to je, tím víc to trvá. Noise. Že teď by to mělo fungovat správně. Savenem to. Tohle dáme kopírovat. Vyzkoušíme to teda ve hře. Mělo by to být úplně OK. Musíte to dát k tomu DFFku, no prostě. Takhle, když to máte pohromadě, tak můžete jít do hry, dát si ten skin a prohlídnout si to, jo. To je úplně no. Tak jo, to bude asi teda všechno. Jo, asi to bylo částečně zdlouhavý, jo, fuck it. It's my first time. Třeba kdybyste něco chtěli ještě příště, jo, tak no problém. Asi trošku naleštím hlasivky. A pojedem jako bomby. Co, jako jo. Takže čau. A mějte se. Ha, ha, ha.